Krásný den, vážení. Pojďme se dnes podívat na pohádku o Galileovi. Galileo byl úžasný experimentátor, který právě díky svým pokusům dokázal přijít na vztah, který nám popisuje, jakou dráhu urazí těleso, třeba auto nebo člověk, pokud se pohybuje rovnoměrně, zrychleně. Vítám vás u zápisku z fyziky. Připomeňme jenom, co to je ten rovnoměrně zrychlený pohyb. My jsme začali pohybem, který je rovnoměrný. Ukázali jsme si, že autíčko, který se pohybuje rovnoměrně, tak to znamená, že za každou sekundu urazí stejnou dráhu. Neboli, řekněme to třeba jinak, na každém úseku se pohybuje stejnou průměrnou rychlostí. Co to znamená, když budu chtít zjistit, jakou dráhu to autíčko urazí, tak to není těžký. S se rovná V krát T. Ani to nemusíme nějak moc rozmýšlet, že jo? Je to jasný, když ujede 10 km za jednu hodinu, no tak za 2 hodiny ujede 20 km, za 3 hodiny ujede 30 km, za 4 hodiny ujede 40 km, za 5 hodin ujede 50 km, že jo? Je to jenom jednoduchý násobení, jo? Není to žádný komplikovaný fyzikální vzoreček, který bychom se museli nějak jako pamatovat. Jo? Prosím vás, nepamatujme si ty vzorce. Jo? My musíme vědět, že ten vzorec jako nemůže být jinak. Jo? To není potřeba si ho jako pamatovat na spaměť a jenom to brát jako nějakou změť písmenek. My si musíme uvědomit, že ten vzoreček ani jinak být nemůže. Jo? Prostě když tady mám rychlost, tak jak dlouho tou rychlostí jedu, tak takovou urazím dráhu. No jo, ale u toho zrychleného pohybu to jako asi nebude takhle jednoduchý, že by to byla ta přímá úměrnost. Že jo? Tohle to je přímá úměrnost. Čím díl jedu, tím dál dojedu. Jo, uvědomujete si, že já neříkám nic objevného, že jo? To není žádná superfyzika. Prostě čím díl jedu, tím dál dojedu. Jo? Ale u toho zrychleného pohybu to bude trošku horší. Že jo? Když jako zrychlujeme, takže za jednu sekundu urazíme nějakou dráhu, za druhou sekundu už to bude větší dráha, protože jedeme rychleji, za třetí sekundu ještě větší dráha, protože jedeme ještě rychleji. Že jo? To je to zrychlení, že jo? S tím pluskem, jo? To plus A. A když to bude zpomalení, no tak tam to bude zase obrácení, že jo? Zpomalujeme z nějaké rychlosti, no tak nejdřív to pojede, urazíme velkou dráhu, pak urazíme menší, pak ještě menší. Ale nebude to přímá úměrnost, že jo? Tady jako cítíme, že ta přímá úměrnost patří k tomu rovnoměrnému pohybu. No a tady přichází na scénu právě Galileo Galilei. Já tady mám na obrázku aparaturu, kterou on konkrétně použil. Tohle je opravdu jeho přístroj, na kterým prováděl experimenty. Je to nakloněná rovina. Nakloněná rovina, po které on spouštěl kuličky a měřil čas a dráhu, jak to spolu souvisí. Jo? Jenom uvědomme si, že Galileo v tu dobu jako neměl asi hodinky, že jo? Takže mohl měřit třeba kyvadlo, jak takhle kývá, jo? Nebo si to mohl měřit podle svého tepu, jo? Takže asi tušíme, s jakou přesností to měření bylo dělané, ale přesto dokázal z těch svých měření udělat jako skvělý závěry, které byly pravdivý. Jo? A on si uvědomoval, že ten pohyb, když tu vezmeme tu kuličku a teď ji tady pustíme tady ze zhora, tak když ta kulička pojede dolů, tak on si uvědomoval, že ta kulička zrychluje, že ji urychluje ta zemská tíha. A teď ale jde o to, jak to zrychluje. Tak on jako první, všimněme si, co tady má, jo? Podívejte se, taky zvonečky. Jo? On tady měl 1, 2, 3, 4, 5 zvonečků. A vždycky, když ta kulička projela pod tím zvonečkem, tak cinkla. Jo, tady. Cink, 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 cink. A co on zkusil? On zkusil ty zvonečky rozmístit rovnoměrně. To znamená třeba po 10 cm, 10 cm, 10 cm, 10 cm, takhle po 10 cm a pustil tam tu kuličku a sami si můžeme rozmyslet, co slyšel. Že jo? Bylo to cink, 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 cink. Zrychlovalo se to cinkání, bylo čím dál tím rychlejší, protože jako bylo to
jako dřív za sebou to cinknutí, protože samozřejmě ta kulička zrychlovala. Že? Takže co by nás jako napadlo v tuhle chvíli? No, zkusme rozmístit ty zvonečky takovým způsobem, aby nám to cinkání znělo rovnoměrně. Jo, aby to bylo cink, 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 cink. No, to znamená, že já je musím dávat pořád dál a dál od sebe, když to zrychluje. Že jo? Tak on to tak jako šteloval nějakou dobu a nakonec to rozmístil v takovémhle sledu. Já to tady napíšu, jo? To není to podle toho měřítka, jo? Ale ať máme tu představu. Jo? Takže tady to bylo, tady ta dráha, řekněme, že bude jedna, tady už to musí být dál od sebe a vyšlo mu, že to bude tři. Tady ten další interval byl ještě dál od sebe pět, tady byl sedm a už tušíme, že tady jako vzniká nějaká zákonitost a ty dráhy jsou vlastně jako lichá čísla, že jo, která jdou takhle za sebou. Že jo. A to jako není úplně ten vzoreček, protože mě bude zajímat ta dráha, kterou ta kulička urazí od začátku toho pohybu. Od začátku toho pohybu. To znamená tady odsaď. Tak pojďme to sem napsat. Tak tady za, řekněme, první sekundu to urazí jedna. Za dvě sekundy, kdybych to počítal od začátku, tak to urazí čtyři. Za další sekundu, kdybych to bral, tak to je jedna a tři a pět, to je devět. Že jo? Za další sekundu, když se dostane až sem, tak to je jedna a tři a pět a sedm, to je šestnáct. A někdo z vás to v tom už třeba vidí. Když půjdeme ještě dál, tak to bude jedna a tři a pět a sedm a devět, takže to je šestnáct a devět, to je 25. Jedna, čtyři, 16, 9, 16, 25, co to je za čísla? To jsou krásné čísla, že jo? To jsou přece čísla, která jsou mocninami těch sekund. Jsou mocninami těch sekund. Znamená to, Galileo zjistil díky tomuhle tomu, to vypadá jako celkem jednoduše, že jo? Ale jako není to úplně jednoduchý, ale hezky se to vypráví. Ta dráha je úměrná. Není přímo úměrná, ale ta uražená dráha je úměrná kvadrátu. Úměrná tomu T na druhou. To ještě není kompletní vzoreček, já tam potřebuji to rovná se, že jo, tady máme jenom nějakou úměrnost. Dá se ukázat, že ta dráha souvisí se zrychlením a ta úměrnost je přes jedna polovina A. Tento je ten faktor, který nám tam dodá to rovná se. Tak tohle je ten vzoreček, na který přišel Galileo díky takovému krásnému jako napůl hudebnímu experimentu. No a když to zkusíme zaznamenat do grafu, jo, to klidně můžeme, tak vidíme, že za jednu sekundu urazí jeden metr, za dvě sekundy by to byly čtyři metry, za tři sekundy by to bylo devět metrů dohromady, no tak vidíme, že to není přímka, že jo, jako to bylo u rovnoměrného pohybu, ale tady vidíme, že to bude parabola, že je tam to T na druhou, takže to bude ta kvadratická funkce. A v prváku se tím nemusíme zabývat, ještě kvadratickou funkci neznáme, ale kdo třeba maturuje nebo si to chce připomenout, tak je to kvadratická funkce tady. A když to zkusíme víc do toho grafu vyznačit, tak připomeňme si, jak to souvisí, tady máme souvislost dráhy s časem a podívejme se na souvislost rychlosti s časem. No tohle není zrychlený pohyb, že jo? Tohle to je rovnoměrný pohyb. Jo? Tohle to je rovnoměrný pohyb a jeho dráha víme, že se vypočítá jako V krát T. Tady jenom připomeňme, jakou to mělo souvislost s tím grafem. Já tady jenom připomenu. To V krát T má nějakou geometrickou souvislost tady. Tady v nějakém čase to měřím. Tady mám čas. A tady je ta rychlost. A to V krát T nám v tomhle případě reprezentuje obsah plochy pod tou křivkou. No a my to můžeme aplikovat i na ten rovnoměrně zrychlený pohyb. To máme tady, že jo? Když je to rovnoměrně zrychlený pohyb, no tak ta rychlost
rovnoměrně narůstá, že jo? To je v tom názvu, tak to funguje, jo? Takže rovnoměrně narůstá. Takže když já bych to zkusil opět tady spočítat, tu dráhu v nějakém konkrétním čase T, a vezmu to opět jako obsah plochy pod křivkou, že jo? Proč by to tak nefungovalo? Když to funguje tady, tak by to asi mohlo fungovat i tady. Jo? A pojďme si spočítat ten obsah plochy. Vidíme, že to je trojúhelník, takže by to mělo být jedna polovina základna krát výška, že jo? Takže v našem případě to bude V krát T, že? Protože tady zase máme ten čas a tady je ta rychlost, že tu mám i tady, jo, tady je ta rychlost V. No ale to není ten vzoreček jedna polovina AT na druhou, že jo, tak to tam zkusme nějak jako dopracovat, jo. Takže já vím, že zrychlení se vypočítá jako V lomeno T, jako měl bych právě psát změna té rychlosti, ale je to změna od nuly, tak to napíšu jenom jako V. A když z toho vyjádřím V, tak to vynásobím T a dostanu A krát T. No teď se podívejme, tady mám V, tady mám V, no tak to můžu místo toho napsat, ne? To bude jedna polovina a místo toho V napíšu A krát T, krát T. Jo? Jenom jsem to takhle vyměnil, to můžu klidně udělat a dostávám jedna polovina A T na druhou. Jo, opravdu ten vzoreček, který máme od toho Galilea, tak takovýmhle jako jednoduchou úvahou, tou geometrickou úvahou, můžeme dostat i teď. Jo? Tedy abychom jako viděli, že to není jako vzoreček spadlý z nebe. Jo? Já to nemám rád, když ty vzorce padají z nebe. Občas je to potřeba, jo? Když je to nějaký těžký, ale tenhle vzoreček nespadne z nebe. Jo? Vidíme to, tu souvislost s tím obsahem té plochy pod tou křivkou. No a když se podíváme, tady to máme rovnoměrně zrychlený pohyb a dráhu toho pohybu, no ale klidně můžeme mít i rovnoměrně zpomalený pohyb a ten už tady si jenom ukážeme na grafu, že jo, takže když já mám zpomalený pohyb, tak to je odsud sem, zpomaluje to, že jo, ta rychlost je čím dál tím menší a dá se ukázat, že ta dráha se vypočítá takhle V0T minus jedna polovina a T na druhou. Jo, já musím odebírat to zrychlení, že jo? Odebírám tady z nějaké počáteční rychlosti, že jo? Tady mám nějaké V0T. To znamená, to je ta počáteční rychlost a tady mám ten faktor toho, že je to ten zpomalený pohyb, takže tady je to mínus. A když se podíváme na zrychlený pohyb z nějaké počáteční rychlosti, tady z nějakého V0, 5, no tak tam bude zas plus, že jo? A bude to tentokrát V0T plus jedna polovina a T na druhou. Jo, tady zase tady vidíme tu souvislost s tím, zase tady vidíme tu souvislost s tím obsahem plochy, že jo? Tady máme to V0T, to je ten obdélník, a pak ještě tu jedna polovina AT na druhou, což je zase ten trojúhelník. Jo? Tady bychom si to taky mohli představit, že jo? Vezmeme ten obdélník, to je to V0T, a já od toho odříznu to jedna polovina AT na druhou, že jo? Tento trojúhelníček od toho odříznu, takže taky tam ta reprezentace je ve formě toho obsahu plochy pod křivkou. Takže tohle to jsou takový tři vzorce, který asi bychom mohli používat pro řešení nějakých příkladů, pro modelování nějaké reálné situace a řekněme předpovídání budoucnosti, že jo, když já chci zjistit, jak něco dopadne a mám k tomu ty vzorce, no tak to dokážu vypočítat. No tak pojďme si zkusit aspoň jeden příklad. Tak, co tady máme? Na kvalitní suché silnici může automobil s neopotřebenými pneumatikami brzdit se zrychlením tímto. Jo, takže zpomalením, jo, bude tam to mínus. Ptám se, za jakou dobu automobil zastaví, když jede tady nějakou počáteční rychlostí a jak dlouhá bude brzdná dráha. To je docela dobrý vědět, že jo. Když jedeme rychle a máme před sebou nějakou překážku a tak jako jestli teda to zvládneme zastavit nebo nezvládneme zastavit, asi si to nebudeme počítat v tom autě samozřejmě, ale je dobrý vědět, že pro zpomalení z nějaký rychlosti to jako trvá nějakou dobu a urazíme nějakou dráhu, že jako nezastavíme na místě. Jo, takže tady máme ideální podmínky, jo, suchá silnice, neopotřebený pneumatiky.
Tak zrychlení 4,92 metrů za sekundu na druhou, rychlost 24,6 metrů za sekundu. Pro představu, ať tady máme, jedeme skoro 90, jo, ať máme nějakou základní představu. Chceme zjistit čas, za jak dlouho zastavíme a dráhu, která k tomu bude potřebná. Takže pojďme to nějak rozmyslet. Tak co máme k dispozici za vzorečky? Tak víme, že rychlost se spočítá jako V0 minus A krát T. Jo, to je nějaká okamžitá rychlost při zpomaleném pohybu. Jo, takže já zpomaluju z nějaké rychlosti a odebírám od toho postupně, no, odebírám od toho tu rychlost, že jo, zpomaluju. Jo, když tak tenhle vzoreček jsme si ukazovali v tom minulém videu, takže klidně mrkněte. Takže mám k dispozici ten vzoreček a teď si musím jenom uvědomit, jak s ním mám pracovat, že jo. Já potřebuju, sice tady jsou ty písmenka, ale já musím vědět, který písmenko znamená co. Tohle to je ta rychlost, ta okamžitá rychlost toho pohybu, jo, to znamená, tady to je ta rychlost, ze které zpomaluju, to znamená, to je těch 24,6 a za chvilku je menší a za chvilku mě vyjde ještě menší a pak mi vyjde ještě menší ta rychlost, až mi nakonec při tom zastavení ta rychlost vyjde nulová, že jo, když to auto zastaví, tak bude mít nulovou rychlost, takže to já tam můžu napsat, že jo, protože to je to, co vím, to V je nula. A bude to ta počáteční rychlost, takže 24,6, no nebudem tam psát čísla, že jo. Jo, ještě, pojďme to počítat obecně. V0 minus AT. A když si přičtu AT, no tak dostávám AT se rovná V0. Tak, a teďka potřebuji z toho ještě vyjádřit T, takže to celý vydělím A, takže T rovná se V0 děleno A, takže ta původní rychlost 24,6 děleno 4,92, vidíme to v sekundách nakonec, a když to nacvakáme do kalkulačky, tak nám jde 5 sekund, jo? Takže bude trvat 5 sekund, jo? To není krátká doba, když vidím před sebou havárku a zadupnu brzdy, tak prostě ještě 5 sekund bude trvat, než jako zabrzdím úplně na nulu. No a jakou dráhu přitom urazím? No to už stačí jenom se podívat, uvědomit si, co je to za pohyb. Je to pohyb rovnoměrně zpomalený. To znamená, bude to V0T minus 1/2 a T na druhou. No tak teďka už vím, jakou rychlostí, nebo vím, jakou dobu mě bude trvat, než to zastaví. Já bych teda správně, kdybych počítal třeba jenom tu dráhu, tak bych správně měl dosadit obecně to V0/A tady do těch, tady místo těch časů, ale teď už to číslo víme, tak ho pojďme klidně konkrétně dosadit. Takže to bude 24,6 krát 5 minus 1/2 4,92 krát 25, že jo, T na druhou, vyjde mi to v metrech. Tak, tak, tak. Nacvakáme a vychází nám 61,5 metru, což taky není málo. Jo? Což taky není úplně málo na to zastavení, když tam vidíme tu překážku, než abychom do ní narazili. Takže vidíte, že to snad jako není až tak úplně těžký. Máme tady nějakých pár vzorců, který od teďka budeme chvilku používat. A v příštím videu se podíváme na takovou ještě jednu efektivnější metodu, takovou rychlejší metodu, jak tu dráhu při rovnoměrně zrychleném nebo zpomaleném pohybu vypočítat. Mějte se krásně.